Sledujete HRTV, pořád setkání s profesionálem a mým dnešním milým hostem je paní Jitka Ševčíková. Dobrý den. Dobrý den. Jitko, vy jste lektorkou projektu Brilliant Brain a člověk, který je profesionálem v oblasti emoční inteligence, zvládání obtížných stresových situací a zároveň člověkem, který ale pochází původem z trošku jiného prostředí, spíš biznesového. Vy jste vystudovala ekonomii, marketing a nyní jste lektorkou vlastně těchto, řekl bych, skoro oblastí, které spíš souvisí s psychologií. Když se úplně vrátíme na začátek, můžete našim divákům popsat, jakým vlastně kde začal váš příběh a jak jste se dostala samozřejmě v krátkosti od té oblasti biznesu a ekonomie až do těch témat, o kterých jsem mluvil na začátku? Mm-hmm. Ta moje profese začala opravdu v oddělení marketingu, kdy jsem vedla malý tým a můj zaměstnavatel, který byl v té době velmi osvícený, mě nechal vystudovat emoční inteligenci a emoční leadership, protože si přál, abych tímto způsobem ten tým vedla. To znamená, aby ty lidi nebyli vystresovaní, aby byli loajální, aby dobře dokázali hospodařit se svojí energií. Ale zároveň v té době nás v rodině potkala velmi zátěžová situace, kdy nám zemřel tragicky nejstarší syn a já jsem chtěla porozumět tomu, co se emočně děje ve mně a co se děje vlastně v naší rodině a začala jsem se věnovat studiu emocí, psychologie, koučování, mentoringu velmi dohloubky, protože tady ta situace zasáhla celou naši rodinu a zjistila jsem, že lidi, kteří emoce řeší anebo spíše neřeší, naučili se je potlačovat, je velká spousta a toto téma mě začalo zajímat i v té osobní rovině. Dá se svým způsobem charakterizovat, jací jsme Češi v oblasti zvládání těchto stresových situací nebo obecně zvládání stresu nebo tlaku obecně. Dá se to vůbec generalizovat, že tento národ, protože předpokládám, že naši klienti jsou z 90% Češi. Můžete nás jako národ hodit do škatulky a říct, jsme takový nebo jsme víc takový než třeba Němci nebo Poláci? Nebo... Dá se to takhle vůbec říct? Ono se to spíš dělí generačně, kdy ta moje generace, to znamená lidi 45+, byli vychovávaní emoce potlačovat. To znamená, projev emocí byl do určité míry slabost. Já sama jsem byla vychovávaná velmi neemočně a proto jsem se i tak začala věnovat studiu emocí, protože jsem si s nimi nedokázala poradit. V době, kdy jsem třeba potřebovala plakat, potřebovala jsem vyjadřovat ty svoje emoce nějakou kultivovanou formou, tak jsem to neuměla. A chtěla jsem vědět i, co jsou ty kořeny toho, že nejsem schopna spustit ty stavidla, ať už radosti, nebo smutku, nebo bolesti. A zjistila jsem, že jsou to právě moje třeba traumata z dětství, kdy rodiče mě za jakýkoliv projev emocí trestali, nebo mě nějakým způsobem mírnili. A dokonce jsem s kolegyněmi napsala knihu na toto téma, protože moje specializace je emoční inteligence dospělých. Takže s kolegyněmi jsme napsali knihu S láskou a rozumem. A já tam mám zhruba prvních 100 stran na téma právě emoční inteligence rodičů, co už bychom dětem dělat neměli. Já tedy na to navážu, co bychom dětem dělat neměli? Neměli bychom jim zakazovat projevy emocí, protože ty děti samozřejmě, protože chtějí tatínkovi a mamince vyjít vstříc, tak se naučí ty emoce potlačovat a to se potom projevuje jak v jejich vztazích, třeba při prvních láskách, tak samozřejmě potom i v práci. Ta moje generace, když se vrátím k té vaší původní otázce, se naučila, že je lepší nasadit si nějakou takovou masku, ten poker face, a buď to si žít ten emoční svět uvnitř, anebo nejlépe vůbec. 75% mé klientely jsou muži a ti, když objeví ten obrovský potenciál toho emočního světa, tak to nechtějí řešit nikde na seminářích, ale spíše se stávají právě klienty na individuální doprovázení. A tam skutečně musíme jít často až do dětství, kde vznikly ty kořeny toho, že třeba nedokážou jak ve firmě vůči svému týmu, anebo i vůči partnerce nebo dětem kultivovaně projevovat všechny emoce. Takže mnozí muži si vytvořili takzvaný emoční pancíř a když zjistí, že ty emoce jim přinášejí do života spoustu barev, spoustu takového koření, tak potom se to rádi učí, ale individuálně. Nemůže dojít k situaci, kdy takto proškolený a kultivovaný manažer přijde do svého týmu a začne se třeba chovat tak, nebo začne se chovat odlišně. Nemůže to být potom vnímáno tím týmem, že ten člověk je vlastně jiný a že najednou prostě mu třeba nerozumí, protože ztratil tu jasnou linii. Nedochází tam i třeba k problému potom, že najednou se začnou chovat třeba trošku jinak, takže to okolí, které mě vnímalo nějakým způsobem, tak najednou začne mít pocit, že se mnou něco děje. Je tam vždycky ten dopad toho,
to, že začnu pracovat s těmi emocemi, že třeba začnu víc otvírat, začnu víc sdílet. Nemůže tam být i to, že najednou začnu být tím okolním vnímán, jako že se se mnou něco stalo, když to řeknu velice, velice, velice opatrně? Já ty lidi učím být sám sebou. To znamená, učím je autenticitě, protože i dobrý manažer by měl být člověk, který je skutečně autentický. Takže je učím, aby měli myšlení, cítění a konání v souladu. Když ke mně takový člověk přijde, většinou to bývá právě ten muž, tak úplně něco jiného si myslí, úplně něco jiného cítí a zpravidla ještě úplně něco jiného dělá. A to ten impuls, proč třeba přijde ke mně do kanceláře, je, že už si třeba vyzkoušel, jaké to je, když je to v souladu, když skutečně cítí radost a dokáže projevovat radost, nebo naopak cítí fakt jako velký nasrání, velkou zlost a dovolí si to ventilovat nějakým přijatelným způsobem a pro ty lidi je tím pádem čitelný a uvěřitelný a přináší mu to třeba respekt toho okolí. Jo, protože není to o tom, aby ten člověk sám sebe manipuloval anebo manipuloval tím svým týmem, aby dokázal to, co cítí, vyjádřit navenek nějakou přijatelnou formou pro všechny, pro sebe i pro to okolí. Když se vrátíme úplně k tomu prapůvodu, vy jste zmínila, že vlastně většina těchto vzorců chování vzniká z našeho dětství. Není už, my jsme děti, jsme většinou rodiče. Když se podíváme na tu modelovou situaci, kterou my vštěpujeme našim dětem, a vzali bychom jako modelovou situaci potom toho dalšího chování jedince, potom třeba po 20, po 30 letech na tom pracovišti, dokážete popsat našim divákům třeba tu klasickou modelovou situaci, kterou vy vidíte, že rodič udělá, to dítě nějak vnímá a potom to nese určité důsledky do toho jeho dalšího chování. Není to samozřejmě jednou, je to třeba opakovaná situace, to opakovaný vlastně styl chování, který vytváří určitý vzorec reakcí u toho dítěte. Můžete udělat praktickou, nebo popsat praktickou ukázku? Naprosto ukázkovou situaci jsem zažila nedávno v zoo, kdy jsem šla třeba s naší nejmladší dcerou v brněnské zoo do kopce a před námi šla maminka s jinou holčičkou, zhruba stejně starou. A ta maminka říká, bavili se nějak, povídali se s tou holčičkou a ta holčička říká, půjdeme se podívat na opičky. A opičky jsou tam někde úplně nahoře v té zoo, ale maminka, která si evidentně potřebovala dát kávu v restauraci, která je tam dole u tygřích klecí, říká, ne, Klárinko, půjdeme nejdřív na tygříčky. A holčička, ne, půjdeme na opičky. A maminka říká, opičky už spínkají, pojď, půjdeme se podívat. Tygříčci říkají, kde pak je ta naše Klárinka? A Klárinka, na tygříčky. No a teďka ta maminka si vůbec neuvědomila, co vlastně té dceři dává do hlavy za vzorec, protože už tímhle manipuluje a ukazuje tomu dítěti, že nedokáže férově vyjádřit svoje potřeby. Byla unavená, chtěla si dát kávu, ale místo toho, aby řekla nejdřív půjdeme tady se podívat na tygry, já si tam dám kafíčko, odpočinu si a potom půjdeme na opičky, tak ji vlastně takovýmhle nenápadným způsobem zmanipulovala a tím pádem tomu dítěti ale do hlavy dala emoční vzorec, kdy to dítě třeba ve vztazích při své první lásce nebo u zaměstnavatele se naučí, nevyjadřuje svoje potřeby přímo, ale nějak je takhle obcházet. Já jsem si to převzala sama od svých rodičů, i svým klientům s nadsázkou třeba říkám, že mě moji rodiče naučili při vší úctě, kterou k ním mám, tak lhát, krást a podvádět. A i tu knihu jsme napsali z toho důvodu, abychom to už nepředávali dál. Já se ještě vrátím úplně k té vaší původní otázce, protože jsem mluvila o své generaci, ale třeba generace studentů, já učím na několika vysokých školách a učím doktorandy, to znamená lidi, kteří už na té škole vystudovali a nějakým způsobem tam pokračují dál. A tady ta energie těch mladých lidí a ty jejich emoční vzorce už jsou trošku někde jinde. To znamená to škatulkování, kdy my jsme byli vychováváni spíše neemočně, tak se teďka lehce mění, kdy ti studenti nebo tady ta mladá generace už dokáže si férově a velmi jasně říct o svoje potřeby a dokáže ty svoje emoce dávat najevo a proto jsou i třeba mnohem úspěšnější v emočním leadershipu, protože mají ten jasný tah na branku s tím vším, co jim ty emoce vlastně u toho umožňují. Oni dokážou dát jasné hranice. Naprosto spontánně se naučili říkat jasné, laskavé ne. Jo? Oni, když něco nechtějí, tak prostě to řeknou. Řeknou to bez nějakého sarkazmu, ironie, ponižování, na férovku. To my jsme, mě to neučili a vidím to u mých vrstevníků a i u mých klientů, že se tohle učí teďka třeba na těch seminářích. Když se podívám na praktické fungování řady velkých organizací a jedno jsou to firmy nebo instituce, nebo jak my máme větší společenství a máme určitou sociální skupinu lidí, lze s tímto čitelným, férovým, v podstatě asertivním chováním uspět,
když vidíme, že v těchto typech organizace spíš se prosazují jedinci, kteří vykazují menší či větší, a to je naprosto evidentně zjištěno, vykazují skutečně vzorce spíš až jakoby chování, které souvisí s nějakou i třeba psychickou poruchou, nebo může být až jako psychopatické, kdy skutečně ty lidé vědomě, a ať vědomě nebo vědomě, manipulují se svým okolím, snaží se politicky prosadit. A je to, skutečně vychází z těch, dejme tomu, a řada jedinců to má, řekl bych, skutečně v sobě zakotveno, a vidíme, že ti to až skutečně psychopatičtí jedinci dosahují vynikajících výsledků a jejich procento v té manažerské populaci je obrovské, v politice nadpoloviční většina podle těch studií, které jsou k dispozici. Nejsou potom ti lidé, kteří dokáží vlastně sdělovat tyhle ty věci znevýhodnění vůči těmto jedincům, kteří dokáží efektivně manipulovat a dokáží se efektivně politicky prosadit v organizaci, a skutečně vychází skoro z té černé magie vnitřně. Není to skoro kontraproduktivní vlastně v těch lidech vytvářet tyhle ty férové vzorce, když vidíme, že ty neférové na tom trhu dokáží lépe uspět? Já bych to úplně takhle nezevšeobecnila. Protože tak, jak třeba já nejsem lektor pro každou firmu, tak mě si najímají do firem ti, kteří už chtějí třeba kultivovat pozitivní inteligenci. A pozitivní inteligence ve firmách nemůže vyrůstat třeba v ovzduší strachu a nějaké direktivy, o které jste tady mluvil. Takže když si mě objedná firma, už musí být na určité úrovni, a teďka tím myslím třeba i úroveň spirituální, to znamená nejenom, že má ta firma nějakou vizi, nějakou misi a chce pečovat o ty zaměstnance, ne jež dímat, a chce, aby se ty lidi v té firmě cítili dobře, a tu lojalitu chce podpořit tím, že jim umožní třeba to, aby si ty lidi začali sami nastavovat hranice. Zpravidla, když školím třeba ve velkých korporacích, tak i musím zvažovat nějakou interkulturní stránku té věci, když má ta firma například indický management nebo německý velmi direktivní management, tak vždycky tomu zadavateli říkám, čeho chce dosáhnout. Jestli chce, aby ty lidi byli loajálnější, méně vystresovaní, tak schody se vždycky metou od zhora dolů. Takže nejdřív školím zpravidla vyšší a střední management, a až ti pochopí, co třeba určitým uvolněním hranic a naučit se říkat jasné, laskavé ne, i třeba činnostem, lidem nebo zbytečným formulářům. To jsou takové jednoduché praktické věci. Když se to naučí ti nahoře, tak potom samozřejmě můžou uvolnit i ty otěže dole a dát těm lidem de facto důvěru, aby byli sami sebou a mohli ty emoce projevovat svobodně. Já jsem vás té otázce předtím chtěl popsat praktickou ukázku, jak vypadá ten vzorec z toho chování rodič dítě. Když bychom se vrátili k tomu tématu, o kterém hovoříme teď, můžete popsat našim divákům tu praktickou ukázku, se kterou se setkáváte ve firmách, to znamená manažer, kolega nebo manažer podřízený, které, a může to být i po těch 30 letech, když ten manažer byl tím malým chlapečkem a šel v té zoo a chtěl nahoru těm opičkám a jeho maminka ho nutila, aby šel za tygříkem, tak on zase tomu kolegovi, který by chtěl něco udělat, říká, ne, nebudem dělat tohleto, protože tam to je lepší, a snaží se zase manipulovat do té situace tím, že jde oklikou. Je to to, co vidíte, že ta geneze je skutečně tak, že ty vzorce chování se potom projevují úplně stejně v tom, i na té manažerské pozici? A nebo tam vzniká zase trošku něco jiného sofistikovanějšího? Dá se popsat teda ta modelová situace v manažerském nebo v řízení firmy, se kterou vy se často setkáváte a kterou můžete popsat prakticky? Můžu. Mhm. Tak představte si třeba indický management ve velké třeba ocelářské společnosti, kdy ty ženy ve vysokých manažerských pozicích, jako je například HR manažerka nebo manažerka marketingu, tak se musí přizpůsobit tomu zaměstnavateli, který má mnohdy telekonference, videokonference v zahraničí, ale ta žena, kromě toho, že je manažerka a matka, tak je i matka a nemůže si dovolit třeba pobývat 4x v týdnu v práci do 8 hodin, přestože v Indii je nějaký časový posun. Ale nedokáže říct to jasné, laskavé ne tomu zaměstnavateli, že třeba ve 4-5 hodin musí jít pro dítě do školky. Znásilňuje se de facto do té situace, kdy stojí o tu práci, ta práce jí i baví, ale zůstává tam třeba do 7-8 na úkor rodiny, na úkor svého osobního života, koníčků, nemá už třeba žádné pilíře psychické odolnosti vůči té své práci a pořád vlastně si tam v té hlavě staví takovou jakousi ohrádku, že musí, pokud chce pracovat tady pro tohoto zaměstnavatele, že se musí přizpůsobit té kultuře vlastně a chodit třeba na ty videokonference v 7-8 hodin večer. Když mě najmou do takovéhle firmy, tak já učím ty lidi vlastně takovému osobnímu hrdinství, té odvaze začít něco dělat jinak.
Jo, je to hodně spojeno i s tím, že dokážu bourat nějaké zaběhnuté stereotypy. A když ta žena si dovolí třeba na poradě říct, nebudeme dělat videokonference v 6 hodin večer nebo v 7 hodin večer, tak tím způsobem tam způsobuje nějakou revoluci a zároveň sama před sebou roste a vidí, jaký to přináší potenciál, že do té práce nechodí vystresovaná, má víc času na sebe, na rodinu, ale jenom si potřebuje obhájit to, že má taky nějaký režim, že má nějaký rytmus a že se potřebuje průběžně zdrojovat. Protože u těch žen velmi zpravidla velmi rychle dochází k tomu vyhoření tím, že oni si sami nasadí tu laťku té výkonnosti jako velmi vysoko a ten zaměstnavatel, zpravidla to bývá zahraniční management, když vidí, že ta žena to zvládá, tak jí tam samozřejmě ještě přihazuje další a další úkoly, povinnosti, přidávají k tomu další oddělení. A ta žena díky tomu, že nedokáže říkat ne, tak vlastně se snaží být stále výkonnější, výkonnější, ale vždycky je to na úkor něčeho. To znamená naučit se dobře hospodařit se svými emocemi, se svým časem, využívat ten stres jenom do té míry, dokud je to pro mě stimulující, protože mnohdy, když přepálíme vlastně ten stimulující eustres a najednou se to velmi rychle dostane do té distresové linky, tak ta hranice k tomu, kdy už třeba je horší nejenom psychická odolnost, ale i imunita. A ten zaměstnavatel vlastně ztrácí tím, že ta žena je často nemocná na té funkci, není tak pružná, není nejenom kreativní, ale tak to je jedině dobře, když ta žena se to nenaučí říkat. Jaké jsou typické situace, kdy, pro které se vás firmy najímají a jaké z těchto vlastně úkolů nebo projektů vy sama máte nejraději a cítíte, že v ní dokážete uspět? Takové moje nejoblíbenější téma je obrana proti manipulaci, naučit se manipulaci bránit, rozeznávat ji. A to, co jsme tady zmiňovali třeba už na začátku toho našeho rozhovoru, tak je naučit se bránit i sebe manipulaci, protože my sami sobě jsme nejčastějším manipulátorem. Takže umět rozeznávat manipulaci, umět používat nějaké kontramanipulační techniky, mnohdy přinášet těm lidem kvalitu do života, že potom mají mnohem více času na věci, které v tom životě dělat chtějí. Neznásilňují se do těch věcí, které už v tom životě dělat nechtějí. Takže to je oblast time managementu. Samozřejmě to souvisí i se stress managementem. Jsou mnohem méně vystresovaní. Dobře třeba se naučí pracovat s trémou nebo při veřejných vystoupeních dokáží se lépe zazdrojovat a není tam už tolik nějakých projevů nejistoty. Souvisí to hodně s pozitivní psychologií a s pozitivní inteligencí a s pozitivním postojem, protože i ta moje generace byla spíše orientovaná na to myslet se strachem, s hrůzou, s tím, že to dopadne špatně, tím směrem, těmi černými brýlemi, takže i pozitivní inteligence je teďka takové časté téma, které školím. A úplně nejčastěji teďka učím rozvoj kritického myšlení, a to znamená z té přemíry těch informací, které v životě máme, naučit se vybírat to správné pro sebe. Jste zmínila zajímavý pojem a to je sebemanipulace. Dokážete popsat, jakým způsobem to, co jste zmínila, sami se sebou manipulujeme, nebo jak to vypadá, co se uvnitř nás děje, když tohle ten proces probíhá? Je to přesně to, o čem jsme se bavili zase někdy na začátku, že ta schopnost těm emocím porozumět a cítit, co myslím, cítím a konám, že to není v souladu, tak to je sebemanipulace. Měla bych se naučit anglicky. Měla bych umýt okna na Vánoce. Měla bych upéct 10 druhů cukroví. To všecko je sebemanipulace, protože to není moje vnitřní chtění. Měla bych udělat ty analýzy. Jo, měla bych teďka tomu zaměstnavateli kývnout na něco, co se mi úplně třeba nechce, co není můj šálek kávy. Tak to všechno je manipulace. Tady je docela dobré naučit se rozlišovat mezi tím, co je správné a co je jednoduché. Lidi většinou tíhnou k tomu jednoduššímu a jednodušší je to odkývat. Jo, místo toho zamyslet se nad tím, což nám vezme víc času, víc energie, rozmyslet si, jestli skutečně tady toto chci dělat, jestli to musím dělat, jestli je to potřeba, jestli to můžu třeba na někoho delegovat nebo můžu si vymyslet nějaký nástroj na to, abych už to dělat nemusela. Obecně, když to zhrnu, já učím lidi cítit se dobře i v méně příjemných podmínkách. Chce to hodně velkou sebedisciplínu a hodně velké sebeuvědomění. Být si vědom sám sebe. Zase, co cítím, co myslím, co dělám.
Když jsem se připravoval na tento rozhovor, tak mě zaujala myšlenka, možná, že jsem ji, nebo spíš mě opravdu, jestli jsem ji pochopil správně, kdy vy jste v jednom z vašich rozhovorů nebo vystoupení zmiňovala takové to vnitřní osobní hrdinství, kdy sami vlastně sebe posilujeme tím, že odoláváme takovým těm určitým vnitřním strachům, tím menším, a snažíme se jim postavit tím, že vlastně se snažíme vykonávat tu aktivitu, ze které máme strach, třeba v tom menším. Je to, jestli jsem to pochopil správně. To je jedna z metod. Jedna z metod. Protože když máme potom ten velký strach, a je to jedno, jestli z výuky jazyka nebo z toho zaměstnavatele z těch večerních konferencí, že řeknu, že budu mít strach, že řeknu, že ne, že mě vyhodí z práce, nebo že přijdu o peníze, nebudu mít z čeho splácet hypotéku a tak dále. Já se skutečně trénovat na tom překonávání těch malých strachů, to, že se naučím opravdu na úplně jiných činnostech. Jo, já jsem si říkal, prostě není možné zvládnout ten velký balvan, když má člověk strach z toho, že přijde za šéfem a řekne mu tak, já ty večerní telekonferenci dělat nebudu, protože chci být čas doma, protože jinak zvládnu vykoupat děti a tak dále. Tak. Ale abych dokázal říct tuhle velkou věc, kterou pro řadu lidí, když si řeknu tak, když tohle řeknu, se orosí a řeknu tak, jednak se bojím, co řeknu, jednak to musím říct anglicky, protože bude asi cizinec. Jo? A teď ten člověk a ještě jednak se bojí na to, jestli bude dobře schopen argumentovat. Dá se naučit, abych byl schopen zvládnout tenhle velký úkol na těch menších úkolech, nebo co doporučíte tomu člověku? Jo, mě ta myšlenka zaujala v tom, že když si začnu vystavovat těm menším strachům a začnu je v podstatě nějakým způsobem zvládat a naučím se to, budu posílen, tak se naučím potom odolat i tomu většímu úkolu. A je to skutečně ta metoda, pochopil jsem to správně, nebo... Pochopil jste to naprosto správně a není to jenom trénink třeba menších věcí v práci, ale v tom každodenním životě. Ten trénink i té sebemanipulace, i té redukce stresu je naučit si říct třeba číšníkovi o teplou polévku, když vám donese studenou. My, a to je zase taková třeba naše česká mentalita, my to mnohdy zkousneme, my to spolkneme. To je, kdybyste spolkl emoci frustrace, emoci hněvu, emoci strachu, a neřeknete si o to, co skutečně cítíte a potřebujete. Učím ty lidi trénovat třeba na příkladu, že učím oslovovat cizí lidi ve vlaku nebo ve výtahu. To naše čecháčkovství je, že když stojíme ve výtahu, tak se koukáme prostě na špičky svých bot, místo toho, aby jsme se na lidi usmívali, aby jsme navázali třeba nějakou konverzaci, i kdyby to měl být třeba jenom pozdrav. A když lidi, obzvláště introvertně ladění, se naučí opouštět tady tu svoji komfortní zónu, tak toto je to hrdinství toho všedního dne. A když tohle uděláme denně 10krát, tak už to je, jak kdybyste chodil do posilovny a zvedal malé činky. A když ty malé činky zvednete 100krát, tak ty svaly vám narostou a někdo vás postaví před tu velkou, tak potom tu velkou uzdvihnete. Vraťme se zpátky k tomu, co jsme řešili v rámci biznisu, protože řada ze služeb, které poskytujete, je poskytována pro firmy, je poskytována komerčně. Jakým způsobem si potom ten zadavatel, který si řekne dobře, tak si vezme Vítku Ševčíkovou, co nám to přinese? Jo? Ušetří nám to peníze, vydělá nám to peníze, jakým způsobem vy dokážete skutečně ospravedlnit ty náklady na vaše služby, tak aby ten zaměstnavatel, a často to i chtějí, aby si dokázal, byť to mnohdy finančně nejde, aby si dokázal skutečně ospravedlnit, tak tohle nám přineslo reálné výsledky, zvýšení produktivity, zvýšení efektivity, nižší fluktuaci. Dá se vůbec jakoby tahle ta aktivita, kterou vy poskytujete firmám, vyčíslit do toho, aby dokázali být ve finále vlastně ziskový z těch aktivit, které jim poskytujete? Já se jim vyplatím. Určitě, určitě. Jo. První setkání s tím zadavatelem semináře zpravidla bývá taková analýza toho stavu, ve kterém se ta firma nachází a jestli já jsem ten vhodný lektor pro ně. U toho představení dochází k představení mé práce, mých metod a ptám se toho zadavatele, co chce tím školením v té firmě nebo v tom týmu dokázat, co má být vlastně smyslem, ziskem a nějakým benefitem toho školení. Když chce jenom zvyšovat výkonnost, tak zpravidla nebudu já lektor pro ně, protože já nejsem ten, který by ten tým ždímal k nějakým větším výkonům. A ta moje profese, nebo to, proč si mě firmy nejčastěji najímají, je, aby posílili lojalitu těch zaměstnanců a ty lidi se u nich cítili dobře. Zpravidla to znamená i zvolnění nějakého pracovního tempa a respektování toho zaměstnavatele, že ten jeho tým se skládá z jedinců, z individualit, že každý ten člověk má nějaké jiné nastavení a to bývá většinou běh na dlouhou trať.
Já preferuji s firmami dlouhodobější spolupráci a musím říct, že za celou moji kariéru profesní se mi daří, že pokud už s nějakým zaměstnavatelem navážu vztah, tak v té firmě potom školím dlouhodobě. Dá se opět generalizovat určité prostředí ve firmách, které jsou v České republice, a můžete i to vzít trochu ze zkušenosti podle segmentů, kdy se podíváte zpátky a řeknete tak, tyhle ty projekty, které dělám u těchto typů firm, jsou opravdu úspěšné, tam to dokážu, tam ty lidi někam posunu. Dokážete říct, o jaké třeba typy firm, o jaké typy projektů jde, protože ne každý lektor je vhodný pro všechny typy firm, ne každý lektor je vhodný pro všechny typy projektů. Vy jste tady zmínila zvýšení v podstatě, nebo snížení fluktuace, zvýšení v podstatě takové té dlouhodobé výkonnosti zaměstnanců, ne té krátkodobé, že ty lidi chcete, jak jste zmínila, vyždímat a že skutečně dokážete rozložit třeba i ten, i tu úroveň toho stresu a tu úroveň zátěže a i třeba vysvětlit tomu managementu, jaký to má dlouhodobý dopad na lidi. Dokážete teda zpětně, když se vrátím k tomu, co jsem říkal, vyjmenovat určité typy projektů a i třeba typy zákazníků, u kterých dokážete říct, že když si vezmu Jitku Ševčíkovou, takže ten projekt bude opravdu fungovat? Ten segment, který teďka mě oslovuje nejčastěji, tak je strojírenský průmysl a automotiv. Tady v těch firmách, kteří ty zaměstnance chtějí dlouhodobě opečovávat a mnohdy tam bývá třeba jedinečnost těch zaměstnanců v profesích, kdy o toho člověka nechtějí přijít, protože si ho třeba nějakou dobu vychovávali, ale už vidí, že ten člověk mele skutečně z posledního a jsou mu ochotní zaplatit i třeba individuálního kouče, protože téma stresu a emocí je velmi citlivé a mnohdy to ty lidi ani nechtějí řešit ve skupině, tak tady mívám zpravidla největší úspěchy. Když ten člověk se mnou naváže vztah a je tam opravdu důvěra, a mnohdy se to děje třeba i v malém kolektivu, když školím dlouhodobě tým například 5-6 lidí, je tam dobrá atmosféra, je tam důvěra, tak se to na výsledcích v té firmě, na té loajalitě a i na tom, že se tam třeba lépe dýchá v té firmě, projeví zhruba do 6 měsíců od té doby, co tam nastoupím. Další takový častý obor, kde školím, je stavebnictví. Ať už jsou to třeba právníci, kteří jsou pod obrovským psychickým tlakem, anebo lidi na manažerských postech, které vedou stavební týmy a v těch je jako stresu denodenně, protože když jim padá most nebo na železnici prasknou koleje, tak to se děje jenom jednou a ohrozí to třeba životy desítky lidí. Tak tam si důvěru u těch zaměstnanců získávám tím, že já se vždycky jezdím dívat, v jakém stresovém prostředí pracují. Jo, jeden den s nima klidně jdu brousit koleje. Jo, sednu si na tu kolejovou brusku a strávím s nima jednodenní směnu. A ty lidi potom, když přijdou na seminář, tak vidí, že já mám skutečný zájem a jsou mnohem otevřenější. A to, co by třeba svému nadřízenému nebo tomu generálnímu řediteli nebo manažerovi neřekli, tak na tom semináři u mě často dochází i k tomu třeba, že se tam některé věci odpláčou, vyventilují, dochází tam k nějaké katarzi a mnohdy to pro tu firmu bývá jako velmi úlevné. Na druhou stranu musím přiznat, že po seminářích se občas stane, že lidi i z firmy odcházejí. Je to už z toho důvodu, že buď to už té firmě opravdu nemají co dát, anebo tam zůstávali jenom z nějakého zvyku. A potom semináři si uvědomí, že to byl takový vlastně jako poslední impuls k tomu, že je čas odejít. Když zaměstnavatel mě občas třeba vyčte, no tak na to jsme si aspoň Ševčíková nenajímali, tak ho upozorňuji, že právě teď nastal ten čas, kdy můžou na to jeho místo vybrat člověka, který tam třeba lépe doplní ten tým, nebo bude zase vnese tam nějaké nové impulzy, vnese tam svěží vítr a společně třeba i toho kandidáta hledáme. Co se po vaší práci změní v chování lidí v organizaci? A to jak na úrovni toho managementu, tak na úrovni těch třeba zaměstnanců? Na té viditelné úrovni se začnou častěji usmívat. Začnou se zdravit, začnou spolu komunikovat i třeba na nepracovní témata a dokážou laskavě odmítat. Tak tohle se mění, že neodkývají všechno, ať třeba automaticky. Já jsem slyšel, a to byla taková až skoro usměvný názor, že lidé, kteří byli třeba kuřáci ve firmách a chodili spolu kouřit, a to i jakoby napříč hierarchii firmy, protože manažer kouřil, podřízený kouřil, tak si dokázali u té cigarety venku třeba vysvětlit některé věci, které by za běžných okolností v té práci vůbec neměli šanci si popovídat, protože tam měli tu intimitu, měli tam ten společný zájem. A mně se to docela líbilo, říkal jsem si tak, jako asi nemá cenu lidi přesvědčovat, aby plošně ve firmách kouřili a chodili spolu kouřit, ale spíš mě to zaujalo jako modelová situace, kdy opravdu jsem si říkal, tak to má určitou paralelu vlastně se školením, protože vidím, že tam mám najednou perfektní podmínky, mám tam relativně nastaven nějaký
nějaké prostředí důvěry, mám tam jasný společný zájem, mám tam téma, který vidím, že jsme si blízcí. A přišlo mi to zajímavé jako modelová situace. Teď mě to napadlo, protože jsem si říkal, to je podobné to, co vy tady se snažíte vlastně vysvětlit, že ty lidi se začnou trošku víc věřit a že vlastně ten člověk zjistí, že ten že s tím manažerem se třeba dá líp komunikovat. Občas bývám třeba i zvána na team buildingové akce, kdy tam připravuji pro ně nějaké zátěžové situace na stresovou odolnost. A to byl teďka velmi krásný příklad, kdy jsem dělala team building, nebo byla jsem přizvána na team building největší slovenské strojírenské společnosti. A dělali jsme ho tam na Oravě a ve velmi takových náročných fyzických i psychických podmínkách. A jeden z těch mých úkolů bylo poslat ty lidi do takové horské vesnice, aby tam právě opouštěli tu svoji komfortní zónu a dostávali různá zadání a byli to lidi na manažerských postech. A ze začátku pro ně bylo naprosto nepředstavitelné, že tam zaklepou prostě na dveře nějaké chalupy a budou tam nabídnout tětuške, že jí tam poštípou dřevo nebo něco takového. Říkali, no to snad jako nemyslíte vážně, že mě tady posíláte do nějaké takové situace. Ale když se jim potom podařilo vlastně zbourat nějaké to kliše v hlavě, tak to je to, o čem jste mluvil, že najednou zjistí, že se dají věci dělat i jinak. A už vůbec jako ta možnost, že nemusím pořád šlapat tu brázdu, že můžu najít nějakou novou cestu, těm lidem přináší jako takové otevření očí. Protože mnohdy ta manipulace je jenom v tom sousloví já musím. Já lidi učím, já chci. Já, když se podívám ještě na to, jak se často popisuje dnešní doba z pohledu stresu, tak ty nejčastější výrazy, které čtu, jsou, že jsme v uspěchané době, že jsme ve stresované době, všichni jsme stresováni. A když se podíváme na ty objektivní podmínky, ve kterých jsme, tak v podstatě, a podíváme se do historie fungování lidstva, aspoň z té, která je dostupná, tak si říkám, tak my vlastně žijeme v podstatě v nejlepší době, ve které se lidstvo kdy nacházelo. No, protože když si vzpomínu mého dědečka, tak ten říkal, že když byla španělská chřipka, což byla asi nějaký 20. leta, tak umřelo asi, já nevím, 20% populace v určitých regionech. A pak byla první světová válka, druhá světová válka, předtím byly morové rány, trvalé nájezdy, vlastně každý 20 let válka v podstatě. A teď, před 100 lety se řezalo řemene. Přesně tak. Jo, je to jeho druhá světová válka, 60-80 milionů mrtvých v podstatě. A dneska si říkáme, že žijeme v uspěchané a vystresované době. Takže ty objektivní příčiny vlastně nám říkají něco úplně jiného. Ale jakoby to vnitřní vnímání toho stresu je aspoň z toho, co vnímáme velké často účast o skupině. Není to spíš dáno tím, že najednou máme obrovskou možnost výběru a jsou nám dávány vlastně takové ty ideály a dneska, když se podíváte do novin, tak tam vidíte ty mladá štíhla opálená těla a ty děti se snaží vlastně do toho dostat. Čím je způsobena vlastně ta úroveň vnímání stresu u jedince? A existuje vůbec nějaká absolutní hodnota stresu anebo nějaká relativní hodnota stresu? Čím je vlastně způsobeno to, že vnímáme stres, přestože vedle nás nevybuchla bomba? A zase byla situace, kdy vedle těch lidí skutečně vybuchovaly bomby a oni věděli, že prostě se mají nějak chovat a paradoxně ten stres měli jinak. No, ty hranice té naší stresové odolnosti nejsou pevně dané. To znamená, psychická odolnost jedince má nějaké hranice, které jsou pružné a závisí na momentálních okolnostech té zátěže. U žen to může souviset i třeba s hormonálním cyklem anebo s tím obdobím, ve kterém se nachází, jestli má třeba malé děti nebo odrostlé děti, jestli má koníčky, úplnou rodinu, kamarády. U mužů to většinou souvisí s tím, jestli je zabezpečený, jestli je spokojený, jestli je úspěšný, to znamená, tam ty komodity jsou zase trošičku jinak poskládané. Ale ty stresové hranice se dají posilovat. A je jenom v naší moci a v našem uvědomění, jestli ty hranice té stresové odolnosti budeme mít takové, anebo takové. Takže když ke mně klient přijde, tak já se ho zpravidla začínám ptát a začneme společně zjišťovat, co ty hranice jeho psychické odolnosti posouvá, ať už sem nebo sem. U někoho to může působit třeba i počasí. U někoho to může působit okolí na pracovišti. Podmínky, jestli, jak jste zmiňoval, jsme zahlcovaní informacemi, nebo máme binec na stole, nemáme pořádek ve vztazích, nemáme pořádek v hlavě, vůbec nevíme třeba kam jdeme, jenom jdeme. A když toho člověka vedu k tomu sebepoznání, začínám vždycky u toho člověka, ne tím okolím, ale vedu ho tou pozorností dovnitř. Co jsou jeho silné stránky, co jsou jeho slabiny, jaký teďka vnímá příležitosti a který z nich jsou právě pro něho. Co vnímá jako ohrožení a jestli ty ohrožení jsou reálná anebo jenom nějaká imaginární. Protože když ten člověk je vystresovaný z konfliktu na Blízkém východě, na který nemá vliv, ale 10x o tom slyší z nějakých médií a je schopen se z toho vystresovat,
tak potom pro tu firmu prostě bude těkat a nebude výkonný jenom kvůli tomu, že vnímá nějakou hrozbu, která ho vlastně vůbec neohrožuje. Takže ty stresory, které si sepíšeme nebo nějak si je pojmenujeme, potom rozdělujeme na ty, na které vliv má a na které vliv nemá. Ty, u kterých si uvědomí, že na ně vliv nemá, tak dáváme bokem a začínáme pracovat ze stresory, na které vliv máme. Vybereme z nich stresor, který, když vyřešíme, tak bude mít vliv třeba i na ty ostatní stresory. Když je to pro toho člověka stresor hluk, například pracuje v open spaceu a nedokáže třeba dát požadovaný výkon nebo nedokáže se dobře koncentrovat, dejme tomu právník, který se potřebuje soustředit na paragrafy, na smlouvy, tak on si sám neuvědomuje, že k tomu stačí maličkost, například dát si sluchátka na uši. A nemusí si ani do nich nic pouštět. Ale je to nějaký signál pro to okolí, já se teďka potřebuju koncentrovat na svoji práci a tím vlastně neverbálně říkám laskavé ne všem podnětům, které ke mně přicházejí. Takže hledáme nějaké způsoby, jak tu jeho osobní stresovou odolnost zvyšovat a ty stresory v tom životě si jasně pojmenovat, protože ty lidi mnohdy jsou vystresovaní a vůbec nevědí z čeho. Jak jste zmiňoval, my žijeme v nejlepší době, jaká tady zatím byla. Máme tady úžasné zdravotnictví, máme tady zázemí, potřeby, máme se tak, jak jsme se ještě nikdy neměli. Ale mnohdy si sami vytváříme ty stresory v nás, v naší hlavě, ani nepřichází od někud zvenčí, my jsme schopni se vystresovat sami. Konzumují nejvíc antidepresiv historicky. To je mě ale opravdu líto, to je smutný příběh. Tak, když já si vždycky říkám, ideální lektor je člověk, který jde příkladem, který dokáže, že sám vlastně na sobě poznat, že ty věci fungují. Vy jste prošla řadou životních etap, které nebyly úplně příjemné. Co jste sama v sobě zjistila, že jsou ty vaše silné stránky, že třeba se dokážete naučit a i třeba předat dál? Asi to, co lidi na mě vůbec nejvíc oceňují, je, že to, co jim předávám, tak sama žiju. Že jsem pro ně uvěřitelná a když se mě občas snaží nachytat, tak to bývají takové velmi úsměvné situace. Často třeba v time managementu říkám, že svůj den začínám studenou sprchou. To je to vystoupení z té komfortní zóny, protože když si ráno tu studenou sprchu dám, tak vím, že ten den už mě třeba nic horšího nečeká. A že to posiluje nejenom moji imunitu, ale i tu stresovou odolnost, že se k tomu třeba každý ráno musím dokopat, protože to není úplně jako to, po čem bych toužila. A jednou se mi stalo, že po semináři time managementu, kde jsem tady toto zmiňovala, opouštění komfortní zóny hned po ránu a potom třeba žraní té žáby toho nepříjemného úkolu, tak jednou na takové team buildingové akci tak zaklepal na dveře mého pokoje nějaký účastník toho semináře ráno asi o 6:30 a říkal: paní Ševčíko, já se jdu podívat, jestli máte v koupelně orosené zrcadlo, jestli jste se nesprchovala dneska náhodou teplou vodou. Takže to, co předávám, tak skutečně sama žiju. Mám to integrované pevně ve svém životě. To, co vás nenaučí na žádné vysoké škole, je, že jsem 30 let spokojeně vdaná, na tom vztahu neustále pracuju. Je to velká, smysluplná, náročná práce, protože manžel je úplně jiný typ než já. Je to umělec, sochař, kovář, žije si ve svém světě. Máme 3 děti velmi širokého věkového spektra, od těch dospělých až pod nejmladší dceru 8letou. A 22 let žiju pod jednou střechou s tchýní, silným manipulátorem. Takže toto byla moje univerzita života. A právě ty příběhy, které povídám ze své praxe, nejenom z klienty, ale ze svého osobního života, tady ten storytelling, ty příběhy, které jsou pravdivé a autentické, tak mnohdy těm klientům připadají z toho mého know-how ty vlastně pro ně takové nejpřijatelnější, že se to skutečně zvládnout dá. Takže jdu jim příkladem. Já jsem na té cestě jenom o pár kroků napřed. Vítko, já mám na vás poslední otázku. My jsme doposud probírali to, co se stalo, to, co se děje. Když se podíváte na to, co byste chtěla a co by vám udělalo dobře, jak z pohledu osobně a třeba i vaší práce, na co se těšíte, jaká je ta vaše meta, co skutečně jako byste si říkala, tak tohleto, kdyby... A může to být cokoliv. Co vidíte, že před vámi, na co se těšíte, co byste ještě ráda profesně zvládla a co si myslíte, že bude mít i dopad na vaše zákazníky a třeba posunout tu oblast, ve které profesionálně funguje, to znamená vlastně lektorskou činnost v oblasti zvládání stresu, emoční inteligence, že posune třeba kousíček ještě dál. Teďka dokončuji s kolegou psychoterapeutem Michalem Minářem knížku o pozitivní inteligenci a pozitivním postoji pro nakladatelství Grada, kde soustředíme naše poznatky, já právě ze své lektorské a koučovací činnosti a Michal ze své terapeutické praxe, protože jsou to dva různé pohledy. Já nejsem terapeut, terapeutické metody záměrně nepoužívám a ty moje lektorské dovednosti, ty moje koučovací a mentorské dovednosti právě
na těch praktických příkladech, jak z toho našeho spíše negativistického myšlení, z toho ovzduší strachu a stresu převést do toho pozitivního postoje, do té pozitivní inteligence, což prosím vás rozhodně není lakování si té reality na růžovo, tak si myslím, že teďka bude takový určitý mezník dokončení té druhé knihy. Potom jsou to moje semináře s kolegyní Michalou Karsten, kdy ona učí paměťové techniky a já ty lidi učím redukovat stres, protože ve stresu nic si nepamatujete. Když je ten mozek vystresovaný, tak je přepnutý jenom úplně na omezenou část, na to, abyste přežil tu situaci. Takže umět se uvolnit znamená pro toho člověka i pamatovat si a třídit ty informace, které si pamatovat chci a potřebuji, to, co je pro ten můj život důležité. Zase to souvisí hodně s tím time managementem a s tím umět se zazdrojovat, takže když to shrnu v takovém kontextu, tankovat už v půlce. A když se vrátím k té vaší otázce, tak já nemám žádnou takovou nějakou životní metu, ale chtěla bych si udržet ten spokojený, klidný život osobní i pracovní, který teď mám. A to je, myslím si, že běh prostě do konce života. A vůbec to není jednoduché. Tak teďka se mě ptal nějaký novinář, nebo v televizi se mě ptali, jako po čem toužím, co je nějaký, jako nějaký můj bod. A můj bod je udržet si to, co teďka žiju, a zároveň vím, kolik je zatím práce. Teďka já vám chci poděkovat za dnešní zajímavý rozhovor. Přeji vám hodně spokojených zákazníků, a to ve firmách, v institucích i v rodině. A s našimi diváky se těším na další setkání při vysílání pořadu Setkání s profesionálem na iChat TV. Děkuji. Taky děkuji. Naschledanou.